Když byly moje starší dvě děti malí, teprve jsem začínala s prací na sobě a se snahou přistupovat k ním s úctou a s respektem. Taky jsem se to musela a pořád musím učit, protože jsem v respektujícím prostředí nevyrůstala. Z dětství jsem znala jenom mocenský model vztahu, buď má moc jeden nebo druhý. To je mimochodem častý nepochopení úcty a respektu. Lidi si myslí, že prostě ve vztahu jeden musí mít navrch, a když to není rodič, podle jejich logiky, podle toho, co znají z vlastního dětství, to teda musí být dítě. Ne. Vztahy založené na úctě, respektu a dobrovolnosti fungují tak, že tohle všechno je vzájemný. Samozřejmě až tehdy, když jsou toho děti vývojově schopný a postupně, tak jak jim zraje mozek. No a tehdy před nějakýma 12-15 lety jsem v sobě měla ještě o dost víc vzteku než teď. Nerozuměla jsem svým pocitům a tomu, odkud pocházejí, a teda jsem je neuměla zdravě prožívat a regulovat. Ne, že bych to teď uměla nějak skvěle, ale posun tam vidím. Často jsem vystartovala na děti ve chvíli, kdy nechtěli udělat něco, do čeho jsem je tlačila, kdy nebylo po mým. No a přečetla jsem si tehdy někde takovou radu, že když děti vnímají, že se dostáváte do ráže, že už brzy budete řvát nebo na ně vyletíte, můžete si domluvit nějaký slovo, který děti řeknou, a vám to pomůže se zastavit a uvědomit si, že se přestáváte ovládat. To slovo může být cokoliv, ale ideální je, když je to něco, co nepoužíváte nějak hodně běžně a když je třeba klidně i nějak vtipný. U nás můj nejstarší syn, který mu je dneska 21, tehdy vymyslel, že to slovo bude špenát. Takže to pak vypadalo tak, že když jsem se začínala vztekat, syn nebo dcera řekli špenát, já se většinou zarazila a začala se smát. Fungovalo to tehdy fakt dost dobře, tak to klidně taky vyzkoušejte a dejte vědět, jak u vás.